Halo, je tam někdo? Můžeme začít? Počítače nám pomáhají se dovědět, kdy přilétá a odlétají letadla. Pomáhají policii naměřit rychlost auta. Nebýt počítače a internetu, byl by na zemi chaos. Počítače nám pomáhají v tom, že třeba se můžeme na nich naučit napsat e-mail. Tedy si můžeme psát s kamarádama. Ve škole máme dvě počítačové učebny, na prvním a na druhém stupni naší školy. Jsem rád, že můžeme dnes věci se dozvídat po internetu, protože dřív se muselo po novinách a to bylo zdlouhavé. Máme na počítači i internetovou stránku Moodle, kde jsou různé testy, kurzy a další věci. Na Moodle najdete veškeré informace o předmětech i o učitelích, který vás učí. Na Moodle se mi líbí, že si tam můžeme procvičovat vyjmenovaná slova, hry, abecedu, testy, zajímavosti o pravěku, středověku, novověku a zajímavosti o naší škole. Na Moodle je skvělá stránka, může si tam toho hodně naučit. Třeba vyjmenovaný slova. Moodle používá v předmětech matematiky, fyziky, angličtiny a někdy i v občanské výchově. Vlastivěda, supervěda. Matematika, český jazyk, přírodopis, chemie, zeměpis, všechny možné předměty. Jo, je to fajn, úplně super. Všechno je dneska přes internet, tak proč ne učení? Hlavně i pro žáky je to pohodlnější, protože si mnohem radši najdou informace na Moodle než v učebnici. Většinou je tam i nějaká zajímavost, kterou si v hodině neřekneme. My jsme jedna z mála škol, která využívá moderní výukový program Moodle. A jak jste slyšeli, tak děti se s ním velmi rychle zkamarádily. Je to vlastně zábavná a moderní metoda učení. A hlavně, že můžeme mít školu doma.